Zdravšte tankisty a tankistky, mé jméno je Buk a já vás vítám u dalšího replaye ze hry World of Tanks, konkrétně komentovaného replaye. A dnes tady máme francouzský těžký prémiový tank FCM50T. Můžete si ho pořídit za 11 900 goldů. Je to tank 8. týru, jak můžete vlevo vidět. A tento záznam není můj, ale Blastyho. Je i včetně s Mikem, který má T44. A rozhodli se, že pojedou doprava za kopeček, jakoby směrem k vlajce. Jinak na tomto dělu je namontovaný 99mm DCA-45 s rychlostí střelby 8x za minutu, což vychází přibližně 7,5 vteřiny na nabíjení, což je docela velká rychlost, ale zase dává poměrně malý damage, přibližně kolem 200. Tam se nasvítila T50 Scout, samozřejmě vidíte, že se hnedka nasvítili všichni. Blasty ho nechal, myslel si, že ho vzadu se střelej. Ale jak můžete teď vidět, tak měli s ním asi nějaký problémy. Takže vlastně si popojil, aby mohl sklopit dělo a střelil ho. Napravo tam svítil Tiger P, KVSko a ISko. Zaměřil se na to Tiger Pčko, protože stál bokem a byl prakticky nejblíž, protože by musel nějak hodně výjíždět. Jak můžete vidět, tady je vidět, že dává za přibližně 200 tím dělem. Ale nabíjení je docela rychlý. Tam ještě svítil Tiger. Takže toho taky nahitoval. Teď vlastně začal hitovat zepředu do pancíře, takže se otočil a trochu popojil. Zároveň tady Mike potřeboval pomoc s tou IS-6, takže musel jel pomoct. Na první ránu se sice Blasty netrefil, ale můžete vidět, že vlastně ve střelbě se oba dva stříleli. Že vždycky vystřelili, zajeli. Tady ukázka nádherný spolupráce. Jak můžete s nějakým s kamarádem nebo někým nádherně spolupracovat, pokud jste někde na Skypeu nebo na TSku a jste zároveň v chatě, takže to ISko nakonec udolali a najeli tamhle na ten zbytek. Jak můžete vidět, ten Tiger vzadu zmizel a tady na kopečku byla IS3, ale Blasty věděl, že tam někde ten Tiger P je, jenže netušil kde. Ty dostal hit, sundal mu pásy a Blasty věděl, že je někde tamhle vepředu v tom nějakým křovíčku, takže tam najel trochu, samozřejmě schytal nějaký damage, protože ten Tiger byl ve výhodě, ale teď to, tím výstřelem se nasvítil, ale Blasty mu nic neudělal, dal mu za nula, naštěstí díky rychlému nabíjení tak dokázal nabít rychleji než ten Tiger a sestřelil ho. Teď se vlastně vrhnul na tu IS-3, co byla tady nahoře. Může vidět, jak on tam kempil za tím tankem. Ale nasvítil se tady Tiger, který byl bokem ještě nádherně motorem k Blastymu. Takže spíš najel na toho Tigra, než aby objížel to IS-ko, protože tím by se vystavil nebezpečí, že by ho nahitoval ten Tiger. Ta IS-3 se bála přijet přes ten kopeček, aby nedostal nějaký damage. No a Mike dorazil toho Tigra, viděl jste, že mu odprásil munici. Teď se vlastně pustil do ty IS-3, jenže IS-3 šla radši po Mikeovi a teď ho zničila. Takže vlastně to už zůstal na zbytek bitvy sám. Jak vidíte, tak už přijela ta IS-3 přes ten horizont. Vlastně se ho pokusil také objet, jenže dostal docela dobrou ránu do motoru. A ta střela, co vystřelil, tak byla nádherně směrovaná, takže mu sundal pásy. A vlastně ta IS-3 teď nemohla sklopit dělo na ní, takže byl prakticky bezmocný. A Blasty si ho nádherně vychutnal, do motoru mu střelil jednu a dorazil ho. Tam vzadu svítil Arelko, ale ten byl za barákem, takže na ní nebylo vidět. Takže Blasty pokračoval v cestě dál. Tam se nasvítil lehký tank. 59-16, já tam na slepu jednu vystřelil, čemu zmizel, bohužel se netrefil. A zase nikoho nevidět, tak si popojil tady za kopeček a chtěl se střelit tamhle ty tank destroyery, co tam jeli. Jenže ani ty netrefil. Nakonec se nasvítil to Arelko tamhle, který mířilo bukvíkám. Takže ho začal hitovat a on o něm vůbec nevěděl, to Arelko. Víte, že vůbec nesvítil. Takže sundá mu půlku životu, aniž by prakticky věděl, odkud to lítalo. Víte, že otáčí věží, chudák vůbec neví. Až teprve teď se nasvítil, tak to Arelko zkoušelo naslepo vystřelit jiný výstřel, jenže to moc nepomohlo.
U tejto tanku je taky obrovská výhoda, že má docela slušnou přesnost na velkou vzdálenost, takže pokud si počkáte, zamíříte, tak můžete velmi přesně střílet. Ale bohužel taky je docela papírové, takže moc to nevydrží. Takže si musíte dávat pozor, jak najíždíte a kam. Tamhle po Blastym střílel ten lehký tank, ten scout. Jenže Blasty ho nějak nechal, protože ho zajel za budovu. A radši pokukoval tady doleva po těch tancích, protože ten lehký tank nebral jako hrozbu. Tady byla KV-5, kterou netrefil, a IS-ko. A vidíte, že ten lehký tank tam furt zkoušel, až nakonec dostal hit. Byl o dva týry nižší, takže prakticky neměl šanci Blasty prostřelit, ještě takhle zepředu. Blasty mu to ani moc nevadilo. Jak můžete vidět, tak kapují základnu, mají 92%. A vlastně se pokoušel znova na tu KV-5, jenže znova se netrefil. Ale tadyhle už dostřelil ten lehký tank. Takže už se k němu otočil čelem na tohle IS-ko, kdyby náhodou po něm střelili, aby ho nezabili. IS-ko stál pěkně bokem, takže dobře se střílelo. A můžete vidět, že přerušili kapování na 99%, což teda mohlo slušně naštvat. A zároveň Blasty střelil tam toho Jacksona. A zbylo mu neuvěřitelných 10 životů, takže měl taky obrovský štěstí. A teď ta druhá rána taky vůbec neprostřelil. Takže se pustil tam do toho ISK, protože byly prakticky poslední dva tanci, co zbývaly. Bohužel, než Basti začal vystřelit, tak ho někdo dorazil. A ten Jackson se snažil na Bastion najít přes tady ten kopeček, jenže než stačil vykouknout, tak ho zničili taky. Takže pro Blasty končí hra vítězně. Dokázal získat 6 killů, což je teda opět neuvěřitelné číslo. A obdivu Blastyho, jak to s těma tankama umí takhle. Momentálně můžete vidět na obrazovce, jaká byla odměna z této bitvy. A nakonec bych chtěl požádat všechny, co se se mnou chtějí zahrát. Pokud když vydám nějaký video z Vodka nebo jsem na Vodku online, tak mi píše strašně hodně lidí, že si se mnou chtějí zahrát chatu a podobně. A já jsem prostě jenom člověk a nejsem ani premium, ani VIP, nic, takže můžu mít jenom 3 lidi v chatě, většinou to jedno místo ještě obsazuje větší, určitě s tím s ním. A díky tomu vlastně nemůžu jezdit s vámi všemi. Do toho mi taky chodí hodně pozvánek a hodně zpráv, jestli dám chatu a podobně. A některé ty pozvánky tak ani nejsou bez textu, prostě jenom přišla pozvánka, nic, žádná zpráva. Nebo některý lidi píšou jenom třeba čau po chatu a podobně. Takový info je pro mě skoro nic neříkající a byl bych rád, že kdybyste si se mnou opravdu chtěli zahrát nějakou chatu, tak bych byl rád, kdybyste napsali třeba ahoj, já jsem ten a ten a mám tyhle ty tanky. Vypíšete tanky třeba, se kterými chcete jezdit, třeba já mám IS-ko, mám IS-3, je to 7. 8. týr, takže chtěl bych si s tebou na půl hodky zajezdit. Tak když to napíšete, tak je to nádhera. Vím, že si se mnou chcete hrát půl hodiny, takže za půl hodky budeme hotoví. Vím, že chcete jezdit ISK, takže se přizpůsobím. A je to nádherná pozvánka. Potom mi pošlete pozvánku do chaty, nebo já vám a můžeme si jezdit. Zatímco, když mi napíšete čau po chatu, nebo jenom po chatu, tak nejen, že se naštvu a vůbec s vámi nekomunikuji, ale ještě to potom zdržuje, že když potom se rozhodnu s váma nakonec jet, abyste neřekli, že jsem dusnej, tak potom čau, co máš za týry, jo, no tohleto, no jenže to já nemám, no tak mi tam potom začne vyjmenovávat všechno a další 4 hodina prostě je zdržování, zatímco jsem mohl mít odjetý už další bitvě s někým jiným. Takže pokud chcete, tak bych byl, kdyby to bylo v takovémhle formátu. Takže tohle je pro tyhle lidi všechno. Pokud chcete a máte nějakou dobrou bitvu, tak mi ji pošlete a třeba v příštím dílu bude zrovna ta vaše bitva zkomentovaná. A nezapomeňte naše webové stránky Facebook nebo Twitter a jdeme se u dalšího videa. Takže mějte se pěkně, zdar.